Kdy a jak mluvit o své nemoci v práci a zda to vůbec říct? Na to se ptá hodně nemocných. Tak jsem se na to a další věci zeptala pacientů, zaměstnavatele i Hany Potněšilové z Nadačního fondu pro podporu zaměstnávání osob se zdravotním postižením. Prvně jsme se potkali s pacientkou Janou, která nastoupila do nové práce a o své nemoci zpočátku nemluvila. Zajímalo mne proč. Bylo to i z důvodu osobního, protože vím, jak já sama se dívám na ostatní lidi, když mi oznámí, že třeba něco s nima není v pořádku, takže jsem se tak nějak jako rozhodla, že nejdřív nechám mluvit za sebe spíš to, co dělám, a pak teprve teda případně, když bude potřeba, dořeknu to, co je důležitý. Jak se díváte na lidi, kteří vám řeknou, že s nima není něco v pořádku? Mám trošku respekt k ním, chovám se k ním trošku jinak. Nechtěla jsem, aby někdo dával výhody nebo nějak upřednostňoval, byl opatrný. Chtěla jsem, aby se ke mně chovali úplně normálně. A když jste to řekla, jakým způsobem jste to řekla, protože spousta lidí vlastně neví, jak to těm lidem říct, o čem to je? Řekla jsem to asi po 3 nebo 4 měsících práci, kdy jsme měli pracovní team building, a řekla jsem to vlastně v době, kdy už jsem většinu z těch kolegů znala osobněji a už to pro mě nebyl takový problém říct něco osobního i o sobě. Co byste poradila člověku, který má roztroušenou sklerózu, žádá nově o práci, co byste mu poradila, jak to udělat? Kdybych mluvila za sebe, udělala bych to zase stejně jako předtím. Neřekla bych to na začátku a počkala bych sama, jaký vliv na mě bude mít ta práce, jestli to budu zvládat, a pokud bych měla nějaký morální dilema, tak bych to možná třeba řekla před koncem zkušební doby tomu zaměstnavateli, aby i on měl šanci se k tomu nějak vyjádřit, ale určitě bych nejdřív nechala mluvit ty činy předtím, než člověk řekne tu diagnózu, protože za sebe osobně si myslím, že by to mohlo mít třeba vliv na přístup toho zaměstnavatele k tomu zaměstnanci. Bylo poměrně těžké získat anonymní vyjádření pacientů, kteří svou nemoc v práci tají, protože se bojí, že by je zaměstnavatel po hlase poznal a měli by z toho problém. Nakonec mi poskytla rozhovor pacientka Markéta, která ale má trochu jiný důvod, proč o své nemoci nehovoří. Já jsem to spíš neřekla, protože ten důvod nebyl. Neměla jsem důvod, proč to říkat. Ale beru to tak, že když někde by to bylo nutné, tak asi se nebudu stydět to říct. Markétě se profesně i zdravotně daří dobře. Někteří lidé ale ze zdravotních důvodů o své RS mluvit chtějí. Markéta k tomu říká. Myslím, že taky třeba není nutný zmiňovat úplně přesně tu diagnózu. Já si myslím, že by klidně šlo říct, mám problémy s imunitou, potřebuji jít jednou za měsíc k doktorovi. A hned vysvětluje. Tady je docela takový zavádějící název té nemoci, protože když se řekne skleróza, tak šéf firmy, která je zaměřená na výkon, tak se prostě může bát, že ten člověk zapomene něco důležitého, zapomene na nějakou důležitou schůzku, tím ta firma třeba přijde o nějaký peníze. Právě takovéto strachy brání někdy zaměstnavatelům zaměstnat člověka s roztroušenou sklerózou. Což si myslím, že je škoda. Ten člověk, co tu RSku má, může být výkonnější než někdo, kdo ji nemá. Protože přece já nechodím po světě s nálepkou RS na čele. Já jsem já. Já bych to k tomu vůbec jako nevztahovala. Pokud ten člověk si může nějakým způsobem tu práci časově rozvrhnout, a když mu ten šéf trošku vyjde vstříc, tak si myslím, že může prostě podávat i lepší výkony než jeho kolegové. Řekla bych, že Markéta své nemoci dává v životě patřičnou, ale ne výjimečnou pozornost. A proto na závěr říká. Nemám tu potřebu mluvit o té nemoci i proto, že pro mě to je, jako když bych onemocněla chřipkou, tak si řeknu, každý člověk má právo být nemocný. Takže já nebudu přece říkat, já mám RSku a proto mám chřipku, protože jsem náchylnější prostě k nemocem. Já mám prostě chřipku, protože jsem ji chytla, stejně jako ji chytne polovina dalších lidí, jo. Prostě jsem dostala chřipku, jako moje kolegyně dostane za týden, nebo ji měla před týdnem, jo. A přijde mi to, že každý na to má prostě právo. Pacientka Veronika řekla zaměstnavateli o své nemoci brzy. Proč tomu tak bylo? Já jsem se k tomu odhodlala především proto, že jsem měla velké potíže s nemocí a často jsem navštěvovala nemocnici a nějak jsem potřebovala to tady říct, ne si něco vymýšlet, ale sdělit to na rovinu, a proto jsem se odhodla k tomuhle kroku to říct rovnou vedení, aby bylo jasné, proč chodím do té nemocnice a že si to nějakým způsobem tu práci vyřeším a že určitě to neznamená, že už nepřijdu, i když v první chvíli jsem i přemýšlela o tom, jako co teď se bude teda dít, protože jednalo se o přeléčení kortikoidy. A vlastně po přeléčení kortikoidy jsem zjistila, že vlastně můžu úplně normálně fungovat a že všechno jde jako předtím. Občas se dostaví nějaké potíže, ale
dá se to zvládnout i s nimi. Veronika ve firmě pracuje už několik let a tak má v ní důvěru. Tím, že už vlastně jsem u firmy byla skoro 10 let, tak jsem jako cítila, že si to můžu dovolit, nebo můžu dovolit, že asi bych to neudělala, kdybych ve firmě pracovala ještě ve zkušební době třeba. Z toho plyne moje další otázka. Co byste poradila třeba lidem, kteří nově nastupují do nějaký práce? Měli by se o tom zmínit, že jsou nemocní, nebo to zatajit? Radit mi určitě nepřísluší. Nicméně, pokud bych se já rozhodovala, tak bych určitě jako na prvním pohovoru to neřekla, ani ve zkušební době. Je potřeba nejdřív ukázat, co člověk umí, pak může sdělit, co třeba nebude umět nebo co nezvládá. Jak si na chvíli, kdy se dozvěděl, že Veronika je nemocná, vzpomíná její šéf Radomír Švec, statutární ředitel společnosti Albi Česká republika. V té době jsem zrovna četl o jednom českým sportovci, basketbalistovi, Pavel Miloš, který má taky nemoc stejnou, a zaujalo mě, že on se po půl roce nebo po roce vrátil, že hrál basketbal, a potěšilo mě to v tom, že s tím bojuje. A když to vlastně Verča říkala, tak to byla hodně podobná reakce v tom, aby to bylo něco podobného, aby to člověk vzal tak, že s ním bojuje a že se pokusí, aby ho to tak moc neomezovalo, aby prostě mohl normálně dál fungovat. Verča na vás takhle působila, že sice bere tu informaci jakoby na vědomí, ale že s ním bude bojovat. Je to tak? Jo, to působila a působí, a kdybych tu informaci nevěděl, tak bych ani nevěděl, že je nemocná. V čem si Verči nejvíc vážíte jako člověka i jako profesionál, který pracuje ve vaší firmě? Já vím, že Verča je zodpovědná, ctižádostivá, že se nebojí nových věcí, a tohle je super, to si vážím, že mám důvěru v tom, na čem se domluvíme, tak vím, že to prostě bude udělaný a že to nemusím řešit. Co byste poradil člověku, který má nějakou chronickou nemoc nebo roztroušenou sklerózu? Co byste mu poradil z pohledu zaměstnavatele? Co by měl udělat, když se uchází o novou práci? Měl by to, že má roztroušenou sklerózu, hned říci nebo neříci? Jak to vidíte vy? Spíš bych mu poradil, aby to neřekl. Podle mne by to výrazně snížilo jeho šance při tom, aby získal tu práci. Protože každý máme strach z neznáma, z něčeho, a v tu chvíli člověk neví, co to vlastně obnáší. Funguje ten člověk potom jako normálním způsobem nebo nefunguje normálním způsobem? Může chodit do práce, nemůže chodit do práce? Jsou tam nějaký stavy, kdy najednou z ničeho nic nemůže pracovat. Jo. Když je 5 žadatelů o práci, 5 srovnatelných, tak podle nějakých kritérií si člověk musí vybrat. Takže říci to na začátek si myslím, že si rovnou jakoby se diskvalifikuje o to, aby tu práci získal. Říci to za rok, říci to za 2 roky, tam už je jiná situace, protože člověk už hodnotí toho svého zaměstnance podle těch výsledků, podle toho, co odvádí, a tam už je to potom úplně jiná situace. Na závěr jsem mluvila s odbornicí, ředitelkou Nadačního fondu pro podporu zaměstnávání osob se zdravotním postižením, Hanou Potněšilovou. Ona není roztroušená skleróza jako roztroušená skleróza. Někdo má projevy viditelné, někdo má projevy, které ho opravdu mohou znevýhodňovat v určitých momentech i v určitém časovém období během týdne na pracovišti. Já říkám, pokud pacient je smířen se svojí nemocí, pokud chce i okolí říct, že danou nemoc má, aby jemu se ulevilo, tak to doporučuji. Ale pokud se svojí nemocí sám smířen není, vnitřně s ní i bojuje a sám ani okolí nedokáže vysvětlit, co to ta takzvaná RSK je, tak bych doporučovala ještě chvíli počkat s odhalením pravdy. Někdy i sami zaměstnavatelé vlastně říkají, že by ani nechtěli vědět, že ten člověk má nějaké postižení, že nejdříve je zajímá, co ten člověk umí, co dokáže, a pak teprve se případně bavit o nějakém nastavením jiném režimu v práci. Jak to vidíte vy z té praxe se zaměstnávání lidí s nějakým handicapem? Já vždycky doporučuji jak člověku se zdravotním postižením, tak i zaměstnavateli v momentě, kdy spolu začínají, startují ten pracovní poměr, tak si udělat nějaké rozplánování výkonu, udělat si kontrolovatelný rozvrh práce toho člověka. Kdy zaprvé ten člověk vidí, zda plní to, co po něm zaměstnavatel chce, takzvaně to nepřepálí. Jenom právě z důvodu toho, aby ukázal, že na to má. Má jasně kontrolovatelné výkony. Zároveň zaměstnavatel vidí, jestli ty výkony fungují tak, jak si to na začátku nastavili, a sám se necítí třeba v trapné roli, že tomu člověku vytkne, vy tohle nezvládáte, jste mi strašně milí, ale opravdu prostě já vás nemůžu po té zkušební době tady nechat. Takže doporučuji nastavit kontrolovatelné cíle, pravidelně kontrolovat
minimálně ten první měsíc, dva, spíš dva, a domluvit si takzvané statusy se svým nadřízeným, takové setkání, třeba u kávy každý čtvrtek nebo pátek na půl hodinku, kdy jedna druhá strana si řekne, zda očekávání, která si nastavila, opravdu klapla, a zároveň si i rozkryjí některé věci, které mohou nastat v tom mezičase, a nemusí se jednat nutně jenom o ten pracovní výkon, ale i třeba o sociální klima v tom týmu, ale i o tom, že bzučí zářivka, která toho člověka může znervozňovat, anebo třeba nepochopil, jak to funguje v kuchyňce s rozdělováním kávy a činí ho to nervóznějším v práci a okolí má pocit, že ona ta nervozita je vyvolána třeba tou nemocí, což vůbec nemusí být pravda. Asi neexistuje univerzální návod na to, jak a kdy svému zaměstnavateli říci o své nemoci, ale z této mozaiky se zdá, že v novém zaměstnání lepší chvíli vyčkat a ukázat, co v člověku je. V zaměstnání, kde už kolegové vaši práci znají, je možné to říci dříve. A jistě je důležité si nastavit se zaměstnavatelem jasná pravidla spolupráce, ale to platí obecně pro každého. Dobré dny a hodně sil vám přeje Šárka Pražáková.